Na území Prahy 1 můžeme v současnosti najít asi 300 letních zahrádek. Ty ale výrazně zasahují do historické podoby centra města. Staroměstské náměstí a malé náměstí, Královská cesta a kolem Karlova mostu, tak je velmi problematická, protože tam byly povoleny zahrádky, které mají vysoké podesty, mají vysoké ohrazení skleněné nebo plexisklové, takže v podstatě to slouží jako samostatná stavba a neplní to tu rekreační funkci té předzahrádky. Problematické jsou také firemní označení, tedy vývěsní štíty, polepy oken a nabídkové tabule. Předzahrádku ale není možné otevřít ve všech částech města. Tak může se otevřít podle dopravní obslužnosti, to znamená, aby odbor dopravy schválil všechny podmínky, které musí schválit, nebo které musí jakoby potvrdit, že jsou v pořádku. Musí dát taky stanovisko památkářů, magistrátu a TSK. Památkáři se snaží zahrádky udržovat v podobě, která bude v souladu s tradičním vzhledem pražských ulic. Vydali proto přehlednou brožuru, ve které najdete všechny potřebné informace. Veronika Dolečková, Televize Metropol.